Představujeme vám Juice Master Professional, profesionální odšťavňovač ze Švýcarska. Vynález skvělého inženýra a objevitele lisu na šťávy Urse Flugera. Všechny provozní části přístroje jsou zhotoveny z kvalitního plastu, šetrného vůči životnímu prostředí a speciální chirurgické oceli odolné vůči poškrábání a rezu. Motor je navíc od těchto částí oddělen, takže k nim z něj ani při delší době provozu neproniká teplo, které v něm vzniká. Vylisovaná šťáva tak zůstává příjemně chladná a zdravá, říká se jí vitální šťáva. Odšťavňovač bude skutečným technickým zázrakem ve vaší kuchyni. Obsluha přístroje je velmi snadná, během 15 vteřin jej snadno sestaví i vaše dítě. Odšťavňovač navíc z plodů vylisuje maximální množství šťávy. Z ovoce i zeleniny tak získáte vše, co je v nich dobré, až do poslední kapky. Díky systému chlazení vzduchem nedochází k přehřívání motoru, což znamená, že šťávy můžete vyrábět nepřetržitě. Jednoznačnou předností odšťavňovače Juice Master Professional je, že dokáže vylisovat šťávu z petržele, kopru, celeru, zelí, křestu, špenátu i dalších zdravých plodin. Získané šťávy obsahují velké množství mikročástic a vitaminů, které prospívají zdraví v každém věku. Zbytky šťávy jsou díky speciální očišťovací funkci odstraňovány z provozní části přístroje, takže můžete do odšťavňovače přidávat různé druhy ovoce a zeleniny, aniž musíte přerušovat jeho provoz. Jednotlivé šťávy se přitom nepomíchají a každá sklenice se plní jen čistou šťávou. Zpracovávané plody se nemusí loupat ani krájet. Do odšťavňovače vkládáte celé kusy ovoce a zeleniny s průměrem do 7,5 cm se slupkou i jadérky a získáváte z něj krásně čirou šťávu. Sklon sítka a poloha nože byly propočítány tak, aby se při rychlosti 6300 otáček za minutu zbytky polisování odloučily od stěn a skončily automaticky v takzvané odpadní nádobce. Není tedy zapotřebí přerušovat kvůli odstranění odšťavněných plodů provoz přístroje. S odšťavňovačem Juice Master Professional získáte čerstvou šťávu rychlostí blesku. Díky tomuto spotřebiči budete mít doma natrvalo skutečný zdroj zdraví a dlouhověkosti. Juice Master Professional je opravdový stroj na zdraví. Více informací na www.promujdomov.cz.